Ahoj, jmenuji se Veronika a jsem AI zástupce společnosti Veronika Reptiles. Dovolujeme si vám představit loňského samečka Leopard, Yellow Belly, Special, Clown. Vlivem těchto genů vznikl výjimečný jedinec, jež má díky leopardovi redukovanou kresbu na stranách a silný hřbetní pruh. Vlivem genu Yellow Belly si můžete všimnout jasně žlutého břicha a znatelné redukce klaunského razítka na hlavě. Máme zkušenost, že větší množství genu, v tomto případě Special s Yellow Belly a leopardem, toto razítko redukuje značně a tvoří znak písmene Y. Kombinace všech genů vytvořila krásnou boční kresbu, u které bychom si dokázali představit doplnění současného vzhledu například o některý z tmavých genů. Jako příklad můžeme uvést třeba Spot Nose, Black Pastel, Phantom nebo GHI. Přítomnost genu Special v kombinaci s Leopard Clownem se nám velice často projevuje prosvětlením hřbetního pruhu za hlavou a zároveň tmavě oranžovým až cihlově červeným zbarvením hlavy, které je nejznatelnější bezprostředně po svleku. Pokud byste měli zájem, ozvěte se nám na náš Instagram Veronika_Reptiles. Naší nabídku najdete také na webu www.veronikareptiles.com. Nebojte se nás zkontaktovat a velice se těšíme na spolupráci. Přejeme vám krásný zbytek dne.